na solární elektrárně v Skorní Třesti a můžu říct, že jsem se potkal se spoustou lidí z celého světa, Brazílie, Francie a tak dál, Rusové, a je to super, můžu říct, skvělá příležitost pro každého. Toto je môj panel, tento, takže vidíte realitu. Takže aj pre tých, ktorí sa rozhodujú vlastne začať investovať do tohto úžasného, fantastického biznisu, takže vrele odporúčam. Boli sme sa presvedčiť na vlastnej koži priamo v Rumunsku, v Skorči Česti, a je to ozaj realita, je to perfektne pripravené a môžeme sa spoľahnúť na spoločnosť. Pozdravujem všetkých na Slovensku a je vaša škoda, že tu nie ste. Toto je realita, toto nie sú sľuby, toto je realita, čo vidíte za mnou. Toto je realita, ktorú vy môžete mať, buďte aj vy, tí, ktorí pomôžu urobiť túto planetu zelenou. Vidíte tady ty panely, prostě spousta lidí, kteří sem přijeli, viděli na vlastní oči, že prostě společnost, co slibovala, který měla plány, ona to splnila. Prostě jdeme k tomu, že ty projekty, které máme do budoucna naplánované, prostě všichni se splní. Jedině vám můžu doporučit. Já jsem uvěřil od samého začátku společnosti. Jsou tady se mnou partnery, kteří taky té společnosti uvěřili. Jdeme dál a věřím tomu, že čím dál, tím více lidí bude v té společnosti. Společnost dává možnost změnit svůj život k lepšímu, zajistit si finanční nezávislost, krásnou budoucnost, jak pro sebe, tak pro své děti, pro své potomky. Neuvěřitelné projekty v té společnosti jsou, neuvěřitelné možnosti v té společnosti jsou. Myslím, že tento biznis od tohto momentu naozaj vybuchne. Držím palce všetkým, ktorí sa rozhodnú a začnú po tejto udalosti naozaj naplno robiť, aby si zabezpečili svoje dôchodky predčasné a nadštandardné. Je to tady super, bezvadná parta, bezvadní kamarádi, nádherný, impozantní. Škoda, že tu nejste se mnou, abyste si to mohli užívat. Chci vám vyřídit, že až tady člověku docvakne, o co tady jde, o jaký velký projekt, a přeji všem, aby se ho účastnili, aby si splnili svoje sny. Za mnou je kopa panelů a tyhle panely budou zachraňovat svět a barvy na zeleno. Dneska jsem zjistil, že tenhle biznis je nejúžasnější na světě. Potkal jsem se s majitelem a přímo s panem Forlánem, který v podstatě jeho projektem je ta elektrárna, a můžu vám říct, že to je ten nejlepší biznis, který jsem kdy v životě viděl. Pojďte do toho. Takže za 20 rokov absolútne najlepší projekt, ktorý som stretol, a už je iba na každom, ako sa rozhodne a čo urobí, pretože toto je príležitosť, aby ste zmenili váš život. Slunce svítí, keď slunce svítí nám, keď svítí nám, keď slunce svítí, keď slunce svítí nám, keď svítí.